Dobrý den, dámy a pánové. Nejdříve mi dovolte nás představit. Moje jméno je Honza Novotný. Jsem autor jádra databáze EvitaDB a vedle mě kolega Lukáš Hornych. To je autor parserů a webových rozhraní, nebo návrh jazyka webových rozhraní, GraphQL a REST. A dneska bychom vám rádi pověděli něco o databázi EvitaDB, kterou se snažíme tak nějak ukázat českému trhu. Abychom pochopili kořeny té databáze, tak je potřeba si nejdřív říct, vlastně, co dělá naše společnost, nebo proč ta vznikla, proč ta potřeba mít specializovanou databázi vznikla. Pracujeme ve firmě FG Forest, která dělá webové aplikace rozsáhlého charakteru, přičemž velkou část tvoří aplikace takzvaných webových katalogů, konkrétně se specializací na e-commerce. Webové katalogy, které řešíme, nebo obecně webové katalogy, mají několik specifik. Především u těch aplikací je velký podíl čtecích operací proti zápisovým. Na druhou stranu tyhle ty aplikace mají velkou potřebu vlastně nízké latence a velké propustnosti, aby se zvládaly Black Friday špičky a podobné události, které jsou v tomhle segmentu běžné. Přičemž množství těch dat, které v databázi jsou, je na větších, u větších zákazníků netriviální. Jedná se o nějaké stovky tisíc položek v tom katalogu, které jsou vzájemně propojené. Pokud se řeší B2B segment, tak vlastně každá z těch položek má celkem zanedbatelné množství cen, takže reálně vlastně to vyhledávání v té databázi funguje nad miliony jakoby řádků, pokud bychom to převedli vlastně do pojmu relačních databází. Co je výhoda zase tohoto segmentu je ta, že ty aplikace mají velké množství společných use caseů. Byť na první pohled je to pojaté u každého zákazníka trochu jinak, tak ale vlastně ty základní use casey jsou si vzájemně podobné. Díky těm provázanostem a i potřebě mít některá data přesná, například třeba množství kusů na skladě nebo cena, je celkem problematické používání cache, protože jednak vlastně ty jedny z nejnáročnějších úloh, které tam jsou právě nějaký parametrizovaný vyhledávání pomocí nějaký kombinace facetů, tak díky té kombinatorické složitosti je problém tyhle věci efektivně cacheovat a invalidovat tu cache právě při změnách. Proto vlastně skutečně ta databáze je potřeba, aby velmi rychle spočítala aktuální výsledek pro konkrétně položený dotaz nad těmi daty. Pro tuhle část trhu se dost často používá pattern Common Query Responsibility Segregation, se kterým přišel už v roce 2010 Greg Young. A ten vlastně říká zjednodušeně to, že je vhodné pro tyhle typy databází udržovat dva datové modely. Jeden takzvaný primární datový model, který tady na obrázku vidíte jako Write Database. A pro ně se často používá právě nějaká forma relační databáze a ty data jsou uložená ve formě, která je právě vhodná pro nějakou správu těch dat, pro ten zápis. To znamená, typicky to dodržuje tři normální formy, tak jak nás to učili na škole. Je tam minimální duplikace, nebo v podstatě ty normy vylučují nějakou duplikaci dat. A je to skutečně jako efektivní na ten zápis. Nicméně, pokud bychom stejný model použili právě i pro ty čtecí operace, tak v kombinaci s tím množstvím se dostaneme do úrovní latencí, které jsou těžko akceptovatelné pro ty webové aplikace. A proto se vedle toho nasazuje vlastně druhé řešení. Tady to vidíte na obrázku jako Read Database, pro který se používá často nějaká NoSQL databáze, a ve které jsou vlastně ty stejné data uložené v jiném formátu, ve formátu, který je naopak vhodný pro to čtení. To znamená, původně data, které jsou rozložené v té primární databázi přes několik tabulek, tak se často složí třeba do jednoho dokumentu, který se uloží do té NoSQL databáze. Tím, že vlastně NoSQL databáze poskytuje mnohem menší garance než relační databáze,
celkově jakoby jednodušší, tak z podstaty je tady i o to rychlejší. A druhým tím důležitým faktorem je to, že ty data jsou skutečně strukturovaná jinak. To znamená, ve chvíli, kdy přijdu na nějakou tu stránku a potřebuju data k zobrazení té stránky, tak si často přečtu ty data v rámci jediného dokumentu, který leží na vlastně stejném místě na disku, což z podstaty zase věci musí být mnohem rychlejší, než kdyby vlastně se to načítalo z té primární databáze. Pro tenhle rychlý sekundární index se právě v současné době používají databáze, jako je Elasticsearch, nebo MongoDB, nebo nějaká forma cache, jako je třeba Redis nebo Varnish. A právě v tomhle segmentu těch rychlých sekundárních cache bychom se rádi prosadili s tou naší databází EvitaDB. Teď od té teorie přeskočíme k praxi. V těchto těch jednoduchých čtyřech krocích si tu databázi rozjedete na každém systému, kde máte nainstalovaný Docker. Víceméně jde jenom o to, o stažení databáze nebo databázového image. V tom druhém kroku, v podstatě ten je volitelný, ale v něm si stáhnete nějaký náš ukázkový dataset, aby vám nenastartovala databáze úplně prázdná, ale abyste už tam měli nějaký data, se kterými si můžete hrát. Na tom budeme stavět právě i vlastně tu dnešní přednášku, budeme vám ukazovat dotazy, které právě staví na tomhle tom datasetu. Takže víceméně si to stáhneme, ten dataset jako zip, rozbalíme si ho do složky, kde budeme potom startovat databázi. Tu databázi nastartujeme Docker příkazem, přičemž vlastně tam přemapujeme tu složku s těmi daty dovnitř toho kontejneru. Ta databáze je to databáze, která je napsaná v jazyce Java, dá se provozovat na libovolné platformě, kde vám poběží JVM. Takže vy můžete buď to tu databázi provozovat tou formou jako nějaký Docker container, anebo pokud píšete Java aplikaci, tak ji můžete provozovat přímo uvnitř vaší javské aplikace jako embedded databázy. Když tak, jestli mě ukážeš, prosím tě, konzoli EvitaDB, tam je tady lens. Jo, když vám databáze nastartuje, tak tady vlastně vidíte nějaký iniciální výpis, vidíte, že si to načetlo tu databázi nebo ten dataset, ukázkový dataset, my jsme ho pojmenovali Evita. Tady vidíte, že vlastně v tom datasetu je nějakých kolem 4000 produktů, nějaký 4000 produktů, 3000 parametrů a tak dále. Je to vzájemně propojené. Potom v té druhé části vidíte, že ta databáze po nastartování vám otevřela na různých portech, na různých adresách nějaká API. Ta databáze má, ve chvíli, kdy tam založíte schéma, tak vám jakoby databázové schéma, tak vám vystaví i automatizovaně vytvořený webový API nad tímhle s tím schématem. Tady vidíte, že vám nastartovalo GraphQL API, REST API, gRPC API. A potom tady dole vidíme, že nastartoval i takzvaný Evita Lab, což je nějaký náš webový nástroj, kterým se můžete na ta data dívat, se kterým pak můžete experimentovat a ve kterým budeme pracovat dál. Tak, jestli mi tam hodíš ještě další screen. Tak, možná na začátek ještě si pověsme něco o modelu těch dat v databázi. Databáze, ta nejvyšší struktura té databáze, podobně jako v relačních databázích máme databázový schémata, tak vlastně i tady máme takzvané katalogy. To je nějaké vlastně seskupení dat, které spolu souvisejí, nebo pro multitenantní prostředí se dá vlastně katalog použít jako domov pro jednoho tenanta, pro jednoho zákazníka. V rámci toho katalogu potom máme sadu takzvaných kolekcí entit, což zase, pokud bychom měli vzít nějaký příměr z relační databáze, tak by se to jednalo o něco jako tabulku, nebo spíš sadu tabulek. Nicméně vlastně termín kolekce najdete i v ostatních NoSQL databázích pro dokumenty podobného charakteru. V rámci té kolekce potom vlastně mají domov entity teda stejného typu,
entita každá má nějakou svoji hlavičku a je reprezentovaná primárním klíčem, který vlastně pro naše účely je integer, s tím, že vlastně předpokládáme, že EvitaDB bude vždycky plnit roli toho sekundárního indexu, tak to primární IDčko typicky bude nějaké IDčko, které bude odpovídat vlastně identifikátoru v té primární databázi s těmi daty. Pokud tam nepoužíváte integer jako takovej, tak můžete používat klidně jiný identifikátor, pokud bude unikátní, třeba UID, ale ta databáze interně potom si přidělí vlastně primární klíč typu int a s tím pracuje dále. Samozřejmě podle toho vašeho business klíče to můžete vlastně mapovat kdekoliv. Ty entity nemusí, ale mohou být organizované v nějaké hierarchii, to znamená, entita se může odkazovat na nějakou nadřízenou entitu ve stejné kolekci a tvořit dohromady spolu nějaký strom entit. Zase ten význam toho si ukážeme dál v příkladech. Každá entita může mít sadu atributů, což jsou strukturované data, které by se daly zase nejlíp přirovnat v podstatě ke sloupcům nějaké tabulky. V podstatě sada atributů je jakoby řádek tabulky. Ty data jsou silně typované, to znamená, každý ten údaj, každý ten atribut má svůj jednoznačně daný typ. S tím, že atributy rozdělujeme na globální a lokalizovaný. Tím, že vlastně ta databáze cílí konkrétně na ten segment webových katalogů, tak my víme, že v podstatě v každém takovém řešení jsou nějaké základní požadavky, které se řeší prakticky všechny a dává velkou výhodu, pokud je řeší nějakým způsobem už ta databáze, protože to zjednodušuje v podstatě celý ten stack až do té aplikace. A my jsme se rozhodli, že právě lokalizaci těch dat budeme řešit už na úrovni databáze. To znamená, vy můžete mít data, které jsou globální, dejme tomu EAN produktu se nemění mezi zeměmi, ale pak můžete mít lokalizovaný atribut, název, který se naopak mezi zeměmi liší. Nemusí se jednat jenom o ty textové položky, ale může se jednat i o číselné položky, protože v podstatě anglosaský svět často nepoužívá metrický systém, ale ty svoje speciální varianty toho, takže vlastně i pro číselné atributy to leckdy dává smysl. Potom jsou tam takzvaná asociovaná data, což jsou naopak nestrukturovaná data, která si můžete představit jako snippet JSONu, kam se dá vlastně dát v podstatě cokoliv. Zase je rozdělujeme na globální a lokalizovaný. Rozdíl mezi atributy a asociovanými daty je ten, že atributy jsou na disku uložené vlastně společně a taky se společně načítají. To znamená, do atributů je vhodné dávat věci, které se často čtou. To znamená, že vlastně dává smysl je vždycky všechny načíst, kdežto do asociovaných dat je naopak vhodné dávat věci, které se často čtou sporadicky, třeba jenom na některých těch pohledech a můžou tam být právě už předpřipravený ty data pro ten konkrétní pohled a ty se čtou vždycky po jednom na vyžádání. Potom je tam část pro ceny, samozřejmě valná většina entit ceny nemá, a můžete klidně mít katalogové řešení, které ceny vůbec nepoužívá. Nicméně tím, že vlastně řada těch webových katalogů je právě v oblasti e-commerce, e-shopy, který mají svoje požadavky na ceny, jak si potom ukážeme dál v té přednášce, tak zase dává velký smysl, pokud ta databáze má nějaké výrazové prostředky pro ty ceny, umí s nimi pracovat, protože výpočty nad nimi dokáže optimalizovat mnohem lépe, než kdyby je měla namapované jako nějaké atributy nebo entity a pracovala s nimi obecně. Poslední část vlastně toho datového modelu entity jsou reference a to jsou v podstatě ukazatele na jiné entity, ať už ve stejné kolekci, anebo v jiných kolekcích. Dokonce se dá ukazovat i na entitu, která vůbec není modelovaná v EvitaDB. Může to být nějaká entita v externím systému nebo čistě virtuální entita, která má nějaký identifikátor ve formě integeru nebo převoditelného na integer. A vlastně na tu je možné z entity v EvitaDB odkazovat.
proč je vhodné odkazovat na entity, které jsou mimo systém. Je to z toho důvodu, že potom vlastně EvitaDB má nějaké výpočty nad těmito referencemi a dokáže pak do jisté míry spočítat některé věci i pro entity, které nezná. Na úrovni té reference na jinou entitu je zase možný definovat nějakou sadu atributů, které ale jsou specifický právě pro ten ukazatel na cizí entitu a používají se vždycky jenom vlastně v této souvislosti. A ty jsou zase buď to globální nebo lokalizovaný. Databáze má databáze nebo katalog má vždycky svoje schéma, respektive i ta konkrétní entita, nebo typ té entity má schéma. To schéma se buď to dá v javovském kódu nadefinovat tímto způsobem, to znamená explicitně přes builder pattern člověk může vyjmenovat atributy, jejich typy a dát jim nějaké vlastnosti, dokumentaci a tak dále. Případně je možný v aplikačním kódu používat i svoje rozhraní, které jsou anotované nějakými anotacemi vlastně z balíčku té naší databáze. A potom vlastně s tou databází ten program může komunikovat pomocí svých vlastně modelových tříd, pomocí jakoby svého jazyka a ta databáze na základě těch anotací si to už potom dokáže přemapovat na nějakou zase svoji vnitřní reprezentaci a jedná se jak o vstupní, tak i výstupní vztah. To znamená, když potom v javovské aplikaci načítáme ty data z EvitaDB, tak je můžeme buď to konzumovat v tom formátu nebo v těch obecných objektech té databáze, anebo můžeme říct, přelož mi to vlastně na ta moje rozhraní a už vlastně je čteme nějakým interface, skrz nějaký interface, který je nám bližší. Je ještě možné vlastně ta databáze, byť má pevně daný schéma, tak má ještě nějakou formu takzvané evoluce. To znamená, pro nějaké rychlé prototypování je možné začít i bez schématu a v podstatě začít do té databáze cpát data a ta databáze na základě těch dat se to schéma jakoby naučí. Jo, samozřejmě používá nějaký, kde to z těch dat některé informace nelze vyčíst, tak použije nějaký defaulty, což není výkonnostně vždycky jako optimální, ale pro nějaký rychlý začátek, rychlý prototypování je to celkem užitečná vlastnost. Takže se dá v podstatě opravdu začít už tím, že tam začnete vkládat data. Tak a teď bych předal slovo teda kolegovi Lukášovi Hornechovi, který vlastně byl spoluautor toho jazyka dotazovacího. Tím, že se jedná o NoSQL, tak vlastně nečekejte žádný SQL příkazy. A teď teda víc vám poví Lukáš. Tak ještě jednou dobrý den. Já bych vám teď ukázal nějaký konkrétní už příklady toho, jak se dá s tou databází pracovat. Používáme vlastně na to dotazování vlastní jazyk, který nazýváme EvitaQL. Nemá to vlastně nic společného s SQL nebo podobnými jazyky. A ten jazyk je v podstatě strukturován jako takový stromeček vnořených funkcí nebo podmínek a samotné dotazy jsou pak strukturované na 4 části. V první části tady vlastně volíme v rámci toho jednoho katalogu tu výchozí kolekci, ze které budeme ty data vypisovat. V druhé části pak tady je nějaká filtrovací část, kde skládáme nějaké filtrovací podmínky, ať už na tu samotnou kolekci, nebo i pak na referencované kolekce. Další částí pak je vlastně podobná sekce, akorát pro třídění, kde se opět zadávají nějaké podmínky. A poslední částí je takzvaná sekce require, kde vlastně říkáme, co chceme vrátit v tom výpisu a jak ty data budou bohaté. Ty názvy těch jednotlivých podmínek jsou delší, než by třeba bylo zvykem, nicméně má to své důvody. Tím hlavním je to, že na první pohled vývojář, který i o té databázi nic neví, tak by měl být schopen mít nějakou jako myšlenku, o co tam jde,
jaké data se třeba vrátí. Hraje nám do karet i to, že vlastně ty editory IDčka, jak pro Java, tak pro GraphQL, dokážou ty podmínky našeptávat, takže pak vlastně stačí tomu vývojáři například zkratkovitě zadat jenom písmena prvních slov té dané podmínky a vlastně tu zbytek práce odvede ten editor. Tady vlastně můžete vidět verzi toho EvitaQL jazyka pro Java, který je pro nás takový výchozí, a pak tady pro GraphQL, a pak máme ještě verzi pro REST, který je taková kombinace obojího. To GraphQL má specifikum v tom, že vlastně ten vývojář tam specifikuje přesně, co chce za data vrátit a i vlastně tu jeho formu, čehož my jsme chtěli využít. Takže vlastně podstatná část té require části se specifikuje vyloženě už tím, že říkáme, jaké ty objekty a jak chceme vrátit a jak budou vypadat. Pojďme si tedy zkusit ten první javovský příklad pustit v tom našem EvitaLabu. Ten EvitaLab obsahuje konzoly pro to naše EvitaQL lomeno Java. A je to v podstatě jednoduchý editor, kde můžeme ty dotazy zkoušet a debugovat. Obdobně pak máme konzoly pro GraphQL, která je o něco chytřejší tím, že využívá už dostupné nástroje pro to GraphQL a můžeme tak jednoduše našeptávat ty data a vlastně i tady je vidět i dokumentace, která se nám našeptá z toho dynamicky generovaného schématu. Dalším specifikem toho GraphQL jazyka nebo toho API, tím, že vlastně dynamicky generované z toho databázového schématu, tak on nám vlastně nabízí jenom takové doménové data, která si ten vývojář nakonfiguruje. Takže tady v té dolní části, kde máme data, které chceme vrátit, tak třeba právě v těch atributech vidíme, že se nám zobrazují atributy jenom, které jsme si nakonfigurovali při vytváření toho databázového schématu a už tam nemáme nějaké generické klauzule. Obdobně pak funguje ta horní část, kde je filtrovací podmínka a třídící podmínka. Ty filtrovací podmínky jsou vlastně kontextově správně, což znamená, že ten jazyk nám neumožní zadat vlastně syntakticky nevalidní query. Jak je možné vidět, tak tady v těch podmínkách, specificky v GraphQL a i v RESTu, máme vlastně zapečené názvy těch atributů nebo pak referencí a podobně. A to má výhodu takovou, že vlastně my pak jsme schopni v rámci toho našeptávání i správně našeptat i ty parametry té podmínky. Takže například, když budeme chtít složit podmínku na atribut, který je datového typu decimál, například priorita, tak nám to nabízí jenom podmínky, které s tím datovým typem decimál umí pracovat. Naopak už nám to nenabízí podmínky, které umí zpracovat jenom například s textovými řetězci, jako textový řetězec obsahuje a tak podobně. Pokud pak jdeme vlastně, používáme nějakou podmínku, která umožňuje zapsat vnitřní podmínky, tak tam vlastně ten kontext se jakoby přepíná, kdy vlastně tady nahoře se ptáme na nějaké produkty, takže tady vidíme podmínky z daty toho produktu, tak pak když jdeme dovnitř, tak se nám ten kontext jakoby přepne na tu referenci například, a už vidíme atributy a ostatní data jenom pro tu referenci a už ne pro ten nadřazený produkt. Což má výhody v tom, že vlastně ten vývojář, který se snaží ty dotazy psát, tak nemusí tolik koukat do dokumentace a vlastně by měl být schopen jednak se naučit tu vlastní doménu a vlastně i ten celý jazyk a celý ten proces skládání dotazů a toho vývoje by se měl tím pádem zrychlit. Pojďme si tady ukázat nějaké už konkrétnější příklady funkcionalit. A tou první jsou vlastně lokalizace. Jak už tady bylo zmíněno, tak EvitaDB nativně podporuje lokalizovaná data
a k tomu i ten dotazovací jazyk má určité nástroje. První variantou v tom dotazovacím jazyce je vlastně, že my se můžeme už v rámci té filtrací podmínky dotázat na nějakou tu lokalizaci a pak vlastně ta databáze všechny ty data už bere v rámci té lokalizace. Takže tady konkrétně, když řekneme, že chceme vrátit jenom produkty s lokalizací anglickou, tak se nám vrátí jenom produkty, které někde nějaká anglická data mají a ty, co nemají, tak se zrovna vypustí. A zároveň pak, když si o ty nějaké lokalizované data říkáme, například atribut názvu, tak ta databáze ví, že pracuje v nějaké lokalizaci angliština a už nám zrovna ten atribut název vrátí v angličtině. Tady vlastně napravo můžeme vidět, že pro každý ten produkt se nám vrátily atributy název a popisek a oba jsou vlastně v angličtině, i když jsme to tady nikde nespecifikovali. Druhou variantou, jak s těmi lokalizacemi pracovat, je vlastně, že v tom filtru vůbec to nezmíníme, nebo můžeme i kombinaci samozřejmě, ale můžeme vlastně už konkrétně na těch vracených datech říct parametrem, jak, v jaký lokalizaci mají ty atributy být. Co se týče GraphQL, tak tam můžeme pak využít aliasů a vlastně celé té sekce například těch atributů si můžeme duplikovat po každé s jinými parametry a pak vlastně nám ta databáze pro každý produkt vrátí jak ty atributy v češtině, tak i v angličtině. Tady vlastně vidíme jak českou lokalizaci, tak i anglickou pro každé ty produkty, oba dva. Další takovou funkcionalitou, co podporujeme, je načítání grafu enty do hloubky, což je vlastně taková ekvivalence joinů v SQL databázích, s tím, že ale nemusíme specifikovat žádné vázací klíče, protože tím je vždycky primární klíč té odkazované entity a zároveň nám nevzniká problém s množením řádků tím, že vlastně přidáváme další joiny a tím nám ty řádky většinou nabývají v relačních databázích. Tady vlastně konkrétně máme, že chceme nějaký produkt a pro ten produkt chceme reference typu hodnoty parametrů. Kromě nějakých atributů, tak chceme ty reference. Pro ty reference chceme vlastně vrátit i konkrétní ty referencované entity, pro ně zase nějaké atributy. A kromě toho chceme pro ty hodnoty parametrů ještě další referenci, konkrétně tady v tom případě typ parametrů. A pro ten typ parametru opět chceme nějaké atributy. Když si tohle zkusíme v té konzoli, tak vlastně pak vidíme, že pro každý ten produkt se nám vrátí pole těch hodnot parametrů. Konkrétně tady je to hodnota TFT, což pak vidíme dole zase u toho načteného typu parametru, že je to typu display type. Dole pak například hodnota 4, vidíme dole, že to je zase počet procesorů nebo jader. A takhle vlastně celý ten stromeček si můžeme jednoduše nechat vrátit. Těch referencí na té entitě může být velké množství kolikrát a proto podporujeme i na úrovni jednotlivých těch referencí filtrovat a třídit. Takže tady v tom případě vlastně chceme stejná data, ale chceme jenom takové hodnoty, které mají v atributu kód písmeno R. A zároveň chceme ty reference se třídit podle kódu se stupně. Zbytek pak už je vlastně stejný. Akorát už nemusíme pak třeba na tom frontendu složitě ty data procházet a nějak analyzovat a přetvářet do toho, co my chceme. A odvede tu práci vlastně ta databáze za nás. Další takovou hlavní funkcionalitou té EvitaDB jsou takzvané parametrické dotazy neboli facetové vyhledávání,
což v moderních katalogových řešeních je celkem podstatná část nějakého UX. A vlastně to slouží k tomu, když v tom katalogovém řešení máme nějaký výpis položek, například v e-shopech produkty, tak tomu uživateli by se v tom špatně orientovalo, takže my mu chceme poskytnout nějaký nástroj, kterým by si mohl ten výběr postupně zúžit jenom na ty položky, které ho zajímaví a mají vlastně ty hodnoty, co on potřebuje. Zároveň ale se nechceme dostat do stavu, kdyby v tom výpisu žádné položky mu nezbyly, protože těch kombinací, těch vlastně parametrů je mnohdy velké množství a valná většina těch kombinací většinou nedá úplně smysl. Takže my se mu pak snažíme tomu uživateli trošku pomoct a například u parametrů, které když by zakliknul, tak se mu všechny položky z toho výpisu vyhodily, tak mu je můžeme například díky dat z databáze zašednout a neumožnit vybrat. Naopak u parametrů, kde by mu nějaké položky přibyly, tak mu můžeme například zobrazovat nějaké číslíčko, kolik těch položek mu tam přibyde. Zároveň ta databáze, kromě teda vracení toho výpisu těch hlavních entit, má nějaké nástroje k tomu, aby uměla dopočítat vlastně takzvaně doplňující výsledky. To je hlavně z toho důvodu, že když se koukáme na ten výpis například těch produktů, tak chceme většinou dopočítat i nějaké postranní menu nebo právě tohleto parametrické vyhledávání. A pokud bychom vlastně pro každou tu sekci měli dělat separátní dotazy do databáze, tak zaplatíme velkou cenu za režii a vlastně ty dotazy jsou stejně většinou dost podobné. Takže vlastně v EvitaDB jsme šli na to trošku jináč a chceme umožnit, aby celá ta stránka toho katalogu nebo aspoň její většina šla vlastně vypočítat najednou a vlastně na ten frontend by se pak dostalo už jeden vlastně velký JSON, kde ten frontend už si to jako z toho vyzobe. Má to výhodu i v tom, že ta databáze pak pro ty doplňující výsledky je schopna přepoužít i mezi výsledky pro ten samotný výpis. Takže i tímhle se vlastně šetří čas a celkově ty dotazy pak se probíhají rychleji. Když si zkusíme tenhle dotaz spustit v tom našem EvitaLabu, tak vlastně ptáme se tady na nějaké produkty, které jsou ve stavu aktivní. A pak tady máme nějaký user filter, ten si vysvětlíme později. Dole pak chceme zjednodušeně vrátit samotný ten výpis produktů a dole pak se ptáme, nebo říkáme, že chceme právě to facet summary, což nám vrátí data pro to facetové vyhledávání. Konkrétně tady tyto položky a proto pro ty skupiny chceme nějaké základní statistiky o těch facetech. Vpravo vidíme, že se nám vrátí poměrně velký JSON. Tady ještě není zas tak velký, ale pokud těch parametrů máme hodně, tak klidně se může vrátit JSON o 40 tisících řádcích. A na tom se to docela blbě vysvětluje. Jo. A vidíme, že pak vlastně skoro 30 tisíc řádků a to ještě vlastně nejsou všechny data, co umíme vrátit. Proto my jsme vlastně v tom EvitaLabu se snažili vytvořit nějakou vizualizaci, která má sloužit pro takovou simulaci těch jednotlivých sekcí, těch katalogových řešení. A tady vlastně vidíme, že tyto data nám vrátily teda nějakou sekci pro referenci skupin a pak už ty jednotlivé facety. Konkrétně tady my jsme si řekli, že chceme pouhé nějaké počty u těch facetů, do kolika těch položek ten facet je přiřazen. To vidíme právě tady vpravo, že ten facet sale je přiřazen do, tady konkrétně do 39 produktů a tak podobně. Zároveň vidíme, že tento facet je jakoby zaškrtnutý,
To se právě vyhodnocuje z té sekce User Filter, kde vidíme, že my jsme vlastně řekli, že ten uživatel zakliknul ten facet s kódem sale. Ta filtrovací část je rozdělena na dvě takové hlavní části. První je mandatorní, to je právě ta první označená podmínka. A to většinou definuje vývojář napevno a s tou ta databáze nemůže vlastně nic jakoby dělat. A je to pevně definovaný. Ta část druhá, ten user filter, v ní jsou vlastně podmínky, které jsou dynamicky složené z toho, jak ten uživatel tím katalogem prochází a na jaké třeba checkboxy kliká. A s touhle částí už ta databáze může pracovat trošku volněji a například dopočítat různé statistiky, které pak naopak ten frontend může zobrazovat a zlepšovat to UX. Pokud si necháme spočítat kromě těch jednoduchých počtů i dopadovou analýzu, kterou vlastně tady máme touhle sekcí impact, tak uvidíme, když to spustíme, tak se nám vrátilo mnohem víc dat a různých čísliček. Konkrétně tady to první číslo nám říká, kolik těch produktů by přibylo, když bychom ten daný facet jakoby vybrali. Tím, že už je vybraný, tak se nám nic nepřidá. Ale například, když bychom vybrali i ten facet new, tak vidíme, že by nám přibylo dalších 60 produktů a celkově bychom jich měli tedy 99. Díky tomu pak jsme vlastně schopni právě některé ty facety zašednout a neumožnit vybrat, nebo naopak ty pluska a mínuska na to, v tom vyhledání zobrazovat. Další hlavní funkcionalitou jsou hierarchické struktury, kde tam jsou takové dvě části. První je vlastně vyhledávací a druhá nějaké ty doplňující výsledky. Jak už tady bylo zmíněno, ty entity se mohou vlastně řadit do hierarchických stromečků. Například entity kategorií, které jsou běžné v katalogových řešení. A ty teda pak se můžou mezi sebou odkazovat na parenty, nebo pokud nemají parenta, tak vlastně jsou vlastně na rootovské úrovni. A naopak z pohledu například produktů nebo obecně nějakých položek, my můžeme dělat na tyto hierarchické kategorie reference a pak se vlastně ptát v té filtrovací části, vrať mi produkty, které jsou v dané kategorii. Tím, že ale my chceme většinou, aby nám to vrátilo jak produkty v té kategorii, na kterou se díváme, tak i vlastně všechny produkty v těch podřadných kategorií, tak to už třeba například v relačních databází bývá většinou problém sestavit takový dotaz, nehledě na to, že pak je problém trošku s výkonem. Proto v EvitaDB proto máme nativní podporu. A kromě teda toho, že můžeme si nechat vypsat produkty v celém tom podstromě, tak i například můžeme jednoduše říct, že některé sekce toho stromečku, těch kategorií, můžeme úplně vypustit. Například tady vlastně chceme všechny produkty z kategorie audio, ale už nechceme produkty z kategorie bezdrátová sluchátka. Tím pádem se nám kromě teda těch kategorií, co se vypustí, tak se nám vypustí i ty produkty z té vypuštěné kategorie. Výjimkou je pak, když ten produkt je ve více kategoriích a aspoň jedna se zobrazit má, tak pak tam se dostane ten produkt tak jako tak. Druhou částí si vlastně po té databázi můžeme říct, že chceme spočítat nějaké řezy tou hierarchii. Ten jazyk je nastavený tak, že my si můžeme konfigurovatelně říct, jaké řezy chceme. Ta Evita umí nějaké základní pohledy s tím, že si to můžeme libovolně dokonfigurovat. Konkrétně tady my chceme pro referenci kategorií vrátit dva řezy. Jedním jsou parenti. Konkrétně parenti se odkazují nebo vycházejí z té kategorie tady nahoře v tom filtru, na kterou se vlastně díváme a říkáme, že chceme všechny nadřazené
kategorie až vlastně k rootu. Druhým řezem vlastně říkáme, že chceme celý stromeček kategorii z rootu, s tím, že ale si to omezíme jenom na první úroveň a zároveň si necháme dopočítat nějaké další statistiky. Když si to spustíme, opět tady máme nějakou vizualizaci a vpravo tedy vidíme ty dva řezy, kde v tom prvním řezu zároveň víme, na kterou kategorii se odkazujeme a ta je vlastně i tam zobrazená. Druhým řezem je vlastně ten celý stromeček kategorii z rootu a konkrétně tady v tom případě vidíme teda jenom první úroveň, ale tím, že jsme si řekli o nějaké té statistiky, tak vlastně to první číslo u každé té kategorie značí, kolik těch kategorií tam je ještě vnořených, aniž bychom si o to museli vyloženě říkat. A to číslo vpravo pak říká, kolik takových položek do této kategorie a všech podřadných je navázáno. Takže tady v tom případě vidíme, že pod kategorii Portables je 1396 produktů. A tyhle ty řezy pak lze využívat na různá meníčka, postranní menu, nějaké mega menu v hlavní navigaci a tak podobně, nebo třeba i na drobečkovou navigaci a tak dále. Další funkcionalitou jsou histogramy. Ty se využívají na data, které mají vysokou kardinalitu a nebylo by úplně vhodné k něm zobrazovat například checkboxy. Takže my chceme pak nějak seskupit do nějakých přihrádek a udělat tomu uživateli nějakou vizualizaci toho, kde kolik položek se zhruba nachází a on si tak může jednoduše nějakým šoupátkem třeba zúžit ten výběr a zároveň ví třeba o kolik těch jakoby položek přijde. Jednak umíme spočítat histogramy pro ceny a pak taky pro jednotlivé číselné atributy. Tamhle třeba můžeme vidět právě ten histogram pro tu cenu, který můžeme vidět třeba na booking.com. Když si to spustíme, tak tady konkrétně ještě vizualizaci nemáme, na tom pracujeme, ale v tom JSONu pak vidíme, že se nám vrátí jednotlivé ty přihrádky v podobě nějakých bucketů, vidíme tam nějak hranici, kde to bylo rozříznuté a zároveň, jestli vlastně nějaká položka v tom daném bucketu byla tady vlastně v tom user filtru vybraná nebo ne. To už pak zase souvisí s tím, co si ten uživatel nakliká. A na další sekci teda vrátím slovo kolegovi, aby vám vysvětlil, jak pracujeme s cenami. Tak ty ceny, jak jsem už říkal, nemusí být u všech webových katalogů, ale právě v oblasti e-commerce a konkrétně business to business e-shopů je to rozsáhlá část. Ty ceny, typicky tu cenotvorbu určuje zákazník v nějakém ERP systému nebo někde vlastně ve svém výrobním softwaru. A ten e-shop je vlastně jenom něco, co má ty ceny reprezentovat a umožnit podle nich nalíst tu konkrétní prodejní cenu. My jsme se snažili, nebo konkrétně tato oblast je celkem rozsáhlá, každý ten výrobce k tomu přistupuje trochu jinak. A není úplně jednoduchý najít nějaký sjednocující pohled. Proto my jsme vlastně přistoupili celkově jako velkému zjednodušení, kterým jsme nicméně dokázali zatím vyřešit všechny ty scénáře, se kterými jsme se v praxi setkali. Konkrétně vlastně tady v rámci té sekce Filter By, my máme nějaké filtrovací podmínky, kde říkáme, že zajímají nás u těch jednotlivých položek pouze ceny v měně CZK. Potom definujeme, že nás vlastně zajímají ceny v nějakých konkrétních cenicích. Každá ta cena je zařazená do nějakého konkrétního ceníku a uživatel, který se dívá na ten webový katalog, má přístup k některým z nich.
To znamená, těch ceníků můžou být tisíce, ale konkrétní přihlášený uživatel má přístup k pěti ceníkům z té sady. A zároveň ty ceníky jsou seřazené v nějaké prioritizované posloupnosti, kde jako první ceník je ten, který je pro toho uživatele nejvíc preferovaný. Nicméně ty výrobky nemusí mít v rámci ceníku svoji cenu. Pokud taková teda cena v tom ceníku Employee Basic Price neexistuje, tak vlastně ta databáze hledá v dalším ceníku v pořadí, dokud nějakou prodejní cenu nenajde. Pokud nenajde žádnou, tak vlastně ta položka se vůbec ve výstupu na tenhle ten dotaz nebude objevovat. Ty ceny jako takové můžou mít ještě nějakou omezenou časovou platnost, takže zároveň tady vlastně říkáme, že nás zajímají ty ceny, které jsou platné pouze v tento okamžik, případně v nějaký konkrétní jiný, který si řekneme konkrétním datumem. Tímhle s tím způsobem teda jsme schopni dopočítat ceny i pro ty celkem složité business to business scénáře. Samozřejmě je tam nějaká cena s a bez DPH. A co je ještě specifikum, který dost často se v e-commerce řeší, jsou takzvané agregované ceny. Vlastně na e-shopech často řada produktů je zastoupená jedním virtuálním produktem. V tomhle setupu se říká master produkt s variantami. Zase příklad z praxe je, pokud si kupujete tričko, tak konkrétní tričko má nějakou velikost, má nějakou barvu, ale to máte třeba 17 takových kombinací, ale reálně, když budete vlastně procházet tím katalogem, uvidíte jediné tričko s tím potiskem. Teprve když si ho rozkliknete, tak si vyberete tu velikost, která vás zajímá, tu konkrétní barvu a koupíte to. To znamená, že v rámci toho procházení katalogu my potřebujeme pracovat vlastně s cenami všech těch 17 podproduktů v rámci jednoho agregovaného. V relační databázi byste to řešili nějakým group by příkazem nebo kompozicí, nicméně ta je celkem náročná na výpočty. To znamená, my tím, že vlastně v té databázi máme modelované ty ceny přímo uvnitř, tak dokážeme to optimalizovat mnohem, mnohem lépe, než v relační databázi ad hoc group by klauzule. Podobný problém jsou potom komplety produktů, kdy zase vy máte nějaký produkt, který se sice koupit dá, ale skládá se z několika položek, které jsou oceňované zvlášť. Takže vy koukáte na skříňku, která má různý madílka a tak dále. A co vlastně cena skříňky je součet cen těch jejich jakoby částí. Ale tím, že vlastně každá ta část je jinak oceňovaná, může být jejich cena složená jinak z těch ceníků, tak vy potřebujete nejdřív spočítat ceny těch částí, pak to sečíst a to teprve se účastní nějaký další filtrace, když se ten zákazník vyfiltruje. Zajímají mě produkty pouze s cenou mezi 1000 a 2000, tak pro komplety vlastně vás zajímá ta souhrnná cena, u master produktu vás zajímá prodejní cena libovolné z těch variant, protože nějaká trička můžou být třeba výprodejová, třeba esková, tak v rámci jednoho master produktu můžou mít jinou cenu než jiný varianty téhož produktu. Takže vlastně je tam celkem komplexní logika za těmihle prodejními cenami. Jestli mě to, Lukáši, můžeš hodit tu query do Evita Labu. V rámci teda toho dotazu, když si takovýhle dotaz položíme, tak vlastně vidíme potom vlastně dvě části. Jednak je tam price for sale, což je ta nalezená prodejní cena, za kterou by ten zákazník ten produkt koupil. A pak vlastně máme přístup i ke všem těm cenám, o který jsme si v rámci dotazu řekli. Buď to podle nich filtrujeme, anebo si vlastně necháme vrátit jako dodatečný. Často to bývá třeba nějaká referenční cena, za kterou se třeba produkt nedá koupit, ale je zobrazovaná jako ta cena přeškrtnutá. Tato část je velmi letem světem, nemáme víc prostoru na to jít do hloubky, ale vlastně je to použitelný na všechny ty scénáře, se kterými jsme tím v rámci cenotvorby setkali. Tak, to, že je ta databáze rychlá, je vidět třeba tady na těchto integračních testech. Tohle jsou integrační testy, které máme přímo v naší databázi. Můžete si je sami pustit, pokud si ten projekt vy checkoutujete z GitHubu a pustíte si testy. Testy běží paralelně. To znamená, že vlastně vytížíme, tady je vidět v té středové části resource monitor,
Tady je to trošku zrychlený, ale vidíte, že vlastně ty testy vytíží kompletně ten systém, všechny CPUčka jsou opřený o strop, takže opravdu ta databáze tím, že má indexy v paměti, je tam minimum IO přístupu na disk, tak opravdu z těch CPUček dokáže vymáčknout maximum. Máme zhruba 4,5 tisíce testů, aktuálně nám to běží kolem minuty, dokonce teď jsme si to zkoušeli na nějakém novém Macu a tam to běželo jenom 37 vteřin. A tady vlastně, když se koukneme za tu minutu v rámci těch testů, se ta databáze spustila 150krát, 11krát běžela, nebo běželo, byly momenty, kdy běželo 11 databází vedle sebe. Celkově v rámci testů se nainzertovalo 15 000 položek. Tím, že my tam testujeme i ta webová rozhraní, tak si to celkem otevřelo 80 portů. Byly momenty, kdy bylo 15 portů otevřených vlastně zároveň a proti tomu ty testy běžely. Takže vidíte, že potom i psaní nějakých testů proti této databázi je oproti jiným databázi mnohem komfortnější. Ještě speciálně vlastně proto, pokud tu aplikaci píšete v Javě, kde si můžete vlastně využít toho embedded režimu provozu databáze. Jinak co se týče teda licence, zvolili jsme Business Source License, což není úplně open source, nicméně máte přístup ke zdrojovým kódům. Ta Business Source License má výhodu v tom, že ona zavazuje vlastně toho autora k tomu, aby zveřejnil ten produkt s nějakým časovým odstupem pod čistě open sourceovou licencí. To znamená, po 4 letech ty zdrojáky, veškerá tam funkcionalita přechází na Apache License, která je plně open sourceová. Tak a to je všechno. Děkujeme vám za pozornost. Pokud byste nás chtěli podpořit, budeme rádi za udělení hvězdy na GitHubu. Případně teda tady je k dispozici, jsou odkazy na stažení té databázy, buď to z Docker Hubu, nebo pro javovské projekty z Maven repozitory, dokumentace na homepage. Máme Discord, pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat, tak vás tam rádi přivítáme. Tak děkujeme za pozornost.